Močka, já se dám pořádnýho Nightmara. Hola, hola, já jsem Maxen a já vás vítám u tohohle videa ze hry Phasmophobia. Dneska to je asi třetí díl do naší série Phasmophobie. Dejte like, odběr a sdílejte tady to video pro další videa, aby vaši kamarádi měli na co koukat. Jo, a let's go! Samozřejmě, já vím, že jsem malinko neaktivní, ale to se stává, hold, ne každý dodržuje svoji timelineu, třeba jako já. Jo a not flex, but ok, flashbanky. A flashbank číslo 2. No, nebudu dělat blbosti a pojďme to pořádně lepotit, vezmeme si toto, no. Let's go. Pojďme, trošku jsem si zahrál nastavení, abyste měli teda 60 FPS. Jako klasiku. No tak jdeme si pro klíče, já je vždycky zapomenu, já jsem šikovnej šikula. Jdeme tě rozbombit duchu. Joseph Clark. Máme tady Clarka. Pojďme, my se ničeho nebojíme. Jsme takový, jo. Já se nebojím. Mohl bych tady říkat, jak to každý den potím. A že už se nebojím. Ale nebudu, protože nepotím. Dokonce hraju i o urubení níž. Protože mě nebojí furt umírat. A proto to natočím na nejtěžší obtížnost, kde furt umírám. Já miluji svůj život. Tady... Kde jsi to otevřel? Nikde jsi neotevřel? Se bojíš mě, co ještě furt? Z minula. Ale tady nějak teplo. Tady ano, takže co čekat? A tady se to Funk Deluxe. Brácho, to co je? To je kazeta? To je skupina hudební. Taky jsem slyšel nádech a bojím se ho. Ano, bojím. Tak ne, okej, okay, jdeme dál. Ta dnešní mládež mrtvá. Oni neumí zapínat pojistky prostě. Hele, kostička. Tady někdo? No, já tam nejdu. Kašlat vám to. Ahoj, Hitlere. To je co z nohy určitě. Ten duch si zlomil nohu. Na tom něco bude. Sice nevím co, ale něco. Ne. Oni jsou pojistky ve sklepě. Ta hráně tam přímo nese do toho sklepa prostě. Vaj, proč? To je no a já musím dolů, protože je dole. Na 100%. Tak ne? Halo? Je tu někdo? Nějaký je to strašný dílko? Tak ne. Halo? Ne? Ty chodíš nahoře, co? Kde pak jsi? Ha? Je. Yeah. Kdo to je? Pejsek. Ha! Tady někdo papá. Žita! Jo, to je koš, aha. Hele, tady někdo bude. Tady? Kde ty chodíš? Někde tady ale budeš. Tady hrozná zima najednou. 2, 4, 5. Jo, tady si. Jsi u dveří schodem se. Hele, 0, 1. Ale furt to není teplota bodem mrazu. To je takový prank, jak z roku 2014. Takže to tam nějak zakempíme a pojďme. Já vám asi nehodím timelapse, jak to tady hážu. Ale duch je aktivní. OK, timelapse jsem teda se rozhodl ukončit a kouknout se na to, jak to teda vypadá a chvilku pozorovat tu místnost. Jestli se už náhodou teda nestihla změnit. Během doby, co jsem to tam přehazoval. Ale já si myslím, že ne. Tady byla velká aktivita. Přijme Spirit Box. Moje angličtina, let's go. Jose Clark, talk to me, talk to me. Jose Clark, talk to me, talk to me. Jose Clark, talk to me. Talk to me. Jose Clark, talk to me. Jose Clark, talk to me, talk to me. Jose Clark, talk to me, talk to me. Give us a sign. Give us a sign. Jose Clark, talk to me, talk to me. Jose Clark, talk to me. Ah. No,
Já nevím, jestli jste to všimli, já samozřejmě v konstrukci zpomalím, ale dosk projektor, 100% viděli jsme to všichni. Je ten duch teda tady, to je pro nás znamení jednoznačný. Orb ducha vůbec, jo, může být. Not gonna lie, to je fakt dobrý tady to. Jsem nevcíknul, ještě ani nehantil ten duch. Ne, je tam furt, on se hebe v tam těch prostorech, to je jasný. Jdem tam zpátky. Ale koukám, že už se zhodila víc obrazů. Ona má nějaký mentální, ten duch má mentální problém s psama. Já nevím, co to šlo slyšet, ale tam pouchají hodiny. Už asi ne. Jako já nechci toho duka provokovat. Jose zlobí. Jose Clark. Talk to me, talk to me. Jose Clark, hunt me, hunt me. Tak prej ne. Tak, co by to mohlo být? Fingerprints, neboli otisky prstů. Natolik, aby já jsem mluvil, se stydí. Ale naprosto to znám, to jsem mi to tam s holkama. On tady někde otvíral a já to úplně nechci procházet, že? Se jako bojím. A hele, to ten medvídek, co byl tady? On se teleportoval. Když byl tady, teda no, když ho dám pryč? Stane se něco? Chceš ho? Jo, jdem na kamery chvilku. Tam náhodou nelítá orbit. Ne, nevidím tam orb. Proč ne, viď? Za zkoušku to stojí. Takže ten duch hantit? Ducha by to mělo naštvat. Tak asi ne. Jdu dovnitř, i kdybych už umřel. Už to je moc nudný, musíme... Duch nehantí. To byl podělaný duchařský event. Jo, ani nevíte, jak jsem se lekl kvůli duchařskému eventu. Stalo se něco tady? Napsal něco? Tady je moc velké teplo. Jeden stupeň by tady spíš neměl být, že? Prošel jenom. Tady jenom prošel. Tak nic. A! Ah! Ty pízo jedna. Ne. No ne. Nazdar. Jedna. Kvůli Shando. Ne, co si vymyslím. No, dáme, že to je Goryo. Pojďme rádi, že jsme rádi. A jestli to bude Goryo, tak musíte dát povinně like. OK? OK. No, samozřejmě je to Goryo. Jak jinak? Tak jsem to říkal. Není to yokai? Není. No nic, pro tohle epizodu je to všechno. Pokud chcete další epizodu, dejte like, odběr a u dalšího videa. Čau!